No, vole, už je to tady, vole, už to začíná pomaloučku. Aaaa! Počkej, Jo, mám keď tvoje si věci, postr... mám tvoje věci, ty debile, ty si kreten. A si pro ně běž, vole, já jdu zase v té džungli, no, ty krávo. Ten look těch úmrtí je celkom zajímavý. Vlastně celkově o ten chat. Dobrý, vole, já jsem teďko začínám někde úplně to tam, no. Kar by se mu už vyhnul vozem taky, ať. A to není fér, vy furt umíráte a já ní, a jdeme já. No my tě zmydlíme, vole, buď v klidu. Už tady mám ten dárek pro vás. Nevím, jestli to chci vidět. Já jsem se tady skurčil, to bude. Ty vole, jak jsi mi nenačal? To já ho vyhodím. Tak jo, to bude lepší, vole. Ale no, au. Ještě by to ale vyvolal mu to nerozpory a... Hele, dneska mám dobrý den, skeletone, takže tě nechám mě zabít, ať máš taky nějakou radost, vole. Tak pojďte. Pojďte se přidat všichni, ještě to, ovce nechceš mě rozkousat třeba, no dobrý, vole. Dal si skeleton. Já jsem je nechal, já jsem byl kámo. Já si myslím, že už to můžu ukončit, ne? Pst, asi to hej. To sama, Karbionosa to už málo dávno ukončit. No, tak jako ono to bude bez tak na 4 na 5 dílů, viď? Ale já myslím, že ono tak... Tomíku, tak co máš? Co? Co máš za dárek? Jo no, ukončíme to tím. Já už jsem ho vyhodil. Kam se vyhodil? Tam dolů. Jo. Tak si pro něj skoč. Tak počkej, já si pro to skočím. Vážně jsi to zahodil? No. Co to bylo? To byla super tajná věc, dárek. Co to zhruba mohlo být, houba? No, houbičky, vole. Ty jsi zase naspal, ne, čo? Nejsem. Jsem se tu vyspal už ve všech postelích, které jsem tu našel, ať mě to neháže naspal. Tak rozpad se z tebe jenom sapling a postel, tak já nevím. Ty vole, Tomík našel nějakou novou civilizaci, ty vole, ten už je úplně na jiném světě, ten je v jiný dimenzi. Jsem v paralelním vesmíru. A nebo hledal, Ježiši Kriste, 8 skeletonů po mně pojďte, dyť jo, v pohodě. Tak si stejně spáchal sebevraždu, viď. Kde se nám flaka smoke? No já jsem chtěl skočit dolů na ovci, myslel jsem, že zbrzdí můj pád, vole, ale ono nic. Musíš jít hned před dopadom dimič. Jo, takhle. No, ta vlna tě odpruží a... Šmra, kolik těch skeletonů do musíš jí pančnout do levého oka, přesně. Přesně, to je... Ještě nos fungoval, když jsem to zkušel. Kolik je tady sakra těch debilů? To jsi mi moc nefungoval, mě fakt jenom mladé oko. Jako stalo se mi to asi tak milionkrát, že jsem padal z velké výšky a zrovna dole byla ovce a tak jsem to mohl natrénovat, ale fakt bylo. Ale je lepší byl tím, je to růžová ovce, ta funguje ještě lepší. Tomíku, žádný dáreček si neměl, nic tam nebylo. Tak ono se to asi despawnlo. Co to bylo, řekni to. Já jsem nic neměl. A co jste celou dobu dělal, kde pro boha? Ale no, a co jeho? Já vám to říkám, ten to tam zapích někam do krčmy, vole, našel tady. A... Ten byl ne, ale fakt by mě zajímalo, jako kde sakra byl. Hledal i helníček. Co tak hledal mrkev a nevyšlo mu to? No. Tak mám jabko aspoň. No, tak ještě najít mrkev, můžem si udělat moušt. Boom! Yeah! Proč furt umíráte? Protože... se dneska nosí, vole, svek. Sváš, jo. Sváš. Hop, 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 zase nevím, kde to jsem. To udělal se v té nejfrekventovanější části farmu. Nevím, vole. Takže počkat, jako cool už není svek, jo? Já myslím, že furt je. Hej, já trafím to malé jazírko, čo je dole. Hej, vy čorky, choďte pryč. Hej, portněte mě k sobě, já vás vidím všechny tři, vole, ale určitě mezi mnou a váma bude zase nějaká hora, vole. Já vidím Smouka, no. Jo, vidíš mě? Máš tak trošku pravdu asi. Já to teda jako ještě nevidím, vole, vidím vesmír, vole, to je boží. Ten Tomík sakra dělal celou dobu. Ono se mu bez tak ještě nechtělo natáček, tak na to kejvnul a pak akorát se někam zdekoval, aby byl mimo záběr, víš co? Já jsem tam něco plácnul do éteru. A keď jsem se snažil natlačit do natáčení, tak jsi mě nechceli zabrat, vidíš? Hele, tato no, smrt... Počkej, já jsem tě prosazoval do natáčení. Ano, ale najskôr jsem se musel natlačit. Ne, ty vole, já jsem vám chtěl dát smrt, která tu ještě nebyla, on mě zabil ten kretem dřív, než jsem to stih udělal. Co tady pro boha ještě nebylo, drown? A chtěl jsem si umýt vlasy v lávě.
Já vím, že to ještě nebylo. Vrátím se, trvá, uvidíte to až neskoro. Utopení tady nebylo. A ještě jedna věc. No, utopení v lávě. A ještě jedna věc. No, ještě v lávě nevzím, utopení. Ne, ne, uvidíš. Ještě to najdeš. Nebo že se rozbiješ v utopení. Nebo že si prošlápneš koleno. Ty vole, sám si prošlápnul koleno, to musí být brutální. Já jsem si to snažil nějak představit. Tak toto, jak by to asi toto teda ne... Toto tu ještě nebylo. No, teď to jsem říkal, vole, před chvíli. Já vím, ale já jsem myslel něco jiného, jsem natrafil po cestě na lávu. To víš. Já jsem po cestě natrafil na lávu. Ale to by ti nesežral ani pes, vole. Zkoušej. A co by to sežral například? Brits? Pes mě, ale smog možno. Ježíš, zase jsem chtěl jít, vole, pro nějaký stromy a zase se tady vygenerovali 4 náhodný mamty viristy. Do prdele. Tam byla voda. Ale len jeden punch blok. You in the face, you black motherfucker. Ale je fakt, že ten let's play aspoň neberem tak jako všichni let's playeri. My ho budeme... Oh my goodness. To byl můj hluboký souhlas. Bitches. To bylo až od srdca. ten byl juicy, ten byl crunchy and juicy. Dobře vytuněný. taková special edice, vole, to je jak chipsy, vole, křupavé, vole. S uzavěrtelným obsahem. Aroma pek, vole. Si chceš dobře odříhnout, tak to nesmíš tahat až z paty, ale musíš to tahat přímo z duše. A kusok s něj urvat. Tak to... Jako pravý elektrikář. No vole, teď všichni tady začneme blade, nakonec videa to bude úplně nejlepší. Va. No jo, ty vole, pojďte, dáme kontest, kdo se pobleje první, vole. Já to nemám. Výborný. Hej, vy větě krka na silu? No. Já hej. Já taky. Kdo to asi neumí, vole? Nevím, Tomik. Kdykoliv mi řekneš, tak ti napítko fuli. Kdykoliv řekneš, tak krknu. No jo. Hej, větě, jaké umrtí tu teda ještě nebylo? Tak pošli, vole. Už jde. Á, ježišmarja. A utopení se nepočítá. Tada! Dobře, měl pravdu. Je to slick bastard. Hej, já jsem utek tomu Endermanovi, ani nevím jak, jo. Já jsem ho praštil a pak jsem jen tak utíkal. A on prostě se na to vykašlal. Tyve, proč bydlíme tak daleko, vole, přes všechny tadyhle ty pohoří? Fakt nechápu, ty jako aby se... Přes ještě dál. Yes! Přešel jsem. Hej, já nechci si to dneska už zabalit, lebo já se musím ještě sprchovat. Tak, na to nemyslí, vole. Ale já vážně už potřebujem. Sprchujou se jenom barbíny, vole, musíš to vydržet, vole. Vy to máte na Slovensku sprchy? To do prdele. Už vyvinuli vodu. Voda no. Vždy bohá, aj bude. Vidím jeden spásný blok, vole, uprostřed něčeho, jsou dva. A za chviličku se mi tady zase vygeneruje, vole, celý Himalaje. Celý Himalaje, tady za chviličku zase budou, už to vidím. Dobrý, vole, zrovna jediný blok, kde nic nebylo, vole, tak jsem tam šel, vole. Ach jo, tak já to ukončím. Tak jo. Jestli jste se dokoukali až sem, tak... Tak to mohli vědět, to bude několik dílů. Tak máte černé ESO Technic Brothers, které můžete využít při nákupu v nejbližším supermarketu. Alebo na dobití kreditu. Musíte přijít do Teska a říct, že vás posílá karmistice. Že máte exkluzivní slad. A oni vás tam zahrnou všetkými možnými věcemi. A s takovými se můžete třeba parkovat na invalidech, nebo třeba... No, nebo taky tak, no. Třeba do dětského koutku, i když je vám 15, prostě, tak to je... Můžete třeba jít na klouzačku, která je do 30 kg. Jo, ta mama, dneska mama chcela nechat dětskou kotíku. No tak, jako u tebe se ničemu nedivím, bo. Takže ne, jdeme do Meka. Já jsem chtěl stihnout ještě jednu smrt v tom videu, ale vypadá to, že to nestihnu. Ale stihneš, já ti dám ještě prostor. Ne, kecám, už to vypínám, protože... musím s pískem. Nestíhám to.
Tak se mějte, vážení diváci, a uvidíme, kdo vyhrál Černé ESO, Technic Brothers, a kdo bude mít další slevový kupony na naše příští trička, který vyjdou... Někdy začátkem října. Už bych měl držet hubu, protože já zase vidím, že tady něco naslibuju, vole, a pak... Hele, jak to, že to ještě nebylo, si děláš prdel, ne? Tak jako co to je za... A něco taky už bylo. No... Trička vyjdou začátkem listopadu. Jenomže já si... Roku Z. 26. února. To čekejte. Teda 36. jsem chtěl říct. Hej, já tohle to snad ani nemůžem vydat, vole, to je hrozný tohle. Proč by ne? Já jsem to teda ještě jako nevyp, ale já se bojím to úplně vypnout, vole. Ty vole, jak se mi pomalu načítají ty čanky, vole, tak vidím všechny tajemství té země, vole, nemám z toho ani hovno. Vždycky se mi objeví něco překřík, aha, tak fakt, už končíme, to je, no, takže... Dobré. Tak doufám, že se vám to nelíbilo, protože kdyby jo, tak jste divný. A já s vámi loučím a mějte se hezky a za mě to všechno, ahoj. Čau tě. Ahoj. Čau.